Tak, auto Scania Stamon s hydraulickou rukou Amco Weba, která se bude prodávat, tato ruka, protože budeme vyměňovat za větší, silnější ruku. Tak, dnes je, myslím si, že 26. dubna 2011. Ruka je funkční. Pane Ceň, něco s tím dělejte. Dneska ještě bude pracovat, v pondělí ji budou vyměňovat za jinou. Ruka bude vyměněná ve firmě Everlift v Olomouci, kde bude demontována, uložená na paletě a připravená k prodeji. Pane Rolečku, chcete taky natočit? Ne. Já vás tam natočím na památku. Ne, to budete mít. No, pane Ceň, dobrý, když tak to složte normálně, nebo... Já si nebudu papír. No to stejně musíte počkat na mě. Jo, ještě ty nohy potom. Jo, vlastně oni máte vysunutou. Jo, ta druhá funguje taky. To můžu vysunout tu druhou? No, dobrý, to ještě kousek ven. A ven to jde vysunout? No, to je ručně vlastně. No a teďka nepůjde, jak jo. Dobrý, to je jedno. Tak, pane Ceň, dobrý, jo? Ruka bude připravena na paletě, takže když po namontování bude normálně funkční.